Krásný den, doufám, že se máte skvěle. Dneska je úplně brutální horko a já jsem se rozhodla, že vám ukážu nějaké skvělé produkty, které mám z e-shopu Elmina zase na zkoušku a že si uděláme takový pink day a pink look, takže jsem celá v růžovém a je to takový pink boot a víc anglických slov ještě tady nepoužiju. Takže doufám, že se vám tohle video bude líbit, že vás to třeba zase inspiruje k něčemu novému a že taky třeba něco vyzkoušíte a já jsem z toho úplně nadšená. No a pokud vás nějaký produkt třeba zajímá, tak budu ráda, když mi dáte vědět do komentáře, taky budu moc ráda, když podpoříte moji tvorbu lajkem, odběrem nebo sdílením a třeba komentářem, protože to podpoří YouTube algoritmus a mě to dá strašně velkou radost. No a asi jdeme na video. Tak jo, já jsem s vámi sváda teďka trošku dál, abyste viděli, protože první produkt, který si vyzkoušíme, je tahle ta samoopalovací pěna. Měla by být melounová a je to značka Saint-Tropez. Měla by se teda nechat působit 4 až 8 hodin, ale my si vyzkoušíme hned. Tak jo, pěnu pěkně protřepu. A vzala jsem si na ní takhle rukavici, aby se mi to lépe nanášelo. Barvička. Tak jdeme na to. U těch pěn je vidět super to vlastně, jaké místo jste si natřeli a jaké ještě ne. Takže je to fajn i pro začátečníky, že byste si to měli vlastně pěkně bez fleku takhle natřít. No já vám musím říct, že jsem si na tohle točení videa vybrala asi ten nejvíc horký den, který mohl být, protože ve stínu je asi 35 stupňů u nás a je úplně brutální horko, potím se jenom, co tady sedím tu chvilku, takže je to úplně šílené, ale tak snad to zvládnem a bude to stát za to. Tak a protože je v tomhle počasí důležitá hydratace, tak nezapomeňte hodně pít, ale taky nezapomínejte na svůj pleť. A mám tady na zkoušku tenhle ten gel značky Clinic a měl by až na 72 hodin vlastně uzamykat pleti vlhkost. A musím říct, že když jsem ho zkoušela už jakože dopředu, abych věděla, co vám mám k tomu říct, tak byl hodně příjemný. Tak důležité je si vlastně mezi těma vrstvama nechávat vždycky chvilku čas, ať to má šanci vlastně pěkně vsáknout, ať se to potom nežmolkuje, nebo to pod make-upem nedá žádný jakoby problém. Takže já tady tohle nechám teda vsáknout. No a už jsem vám říkala v minulém videu, tak hodně důležité je i SPF-ko. Já musím říct, že mi sedí hodně tady tohle od Kiehl's, protože je to i hydratační. Takže vlastně, abych necítila takovou velký nános, protože mně se to stávalo, že jsem si dala vlastně něco na hydrataci, takže nějaké serum, potom hydratační krém a správně by na to mělo přijít třeba SPF-ko, no pak si ještě dáte bázi, make-up a už by to přišlo hodně. No a tohle je takové dva v jednom, takže tohle mi pod make-up na pleti sedí. No a můžete vidět, že se vlastně po tom krému lesknu trošku, tak mám od Makeup Forever tady k tuhle tu bázi a musím říct, že je teda úplně geniální. Vy víte, že já miluji úplně ty báze od Dermacolu, ale tady k tahle je úplně skvělá, ale šetřiv si ji, no. A je taková hodně, hodně příjemná a teplé ti dodá takový pěkný satenový povrch a musím říct, že moc pěkně na tom držel i ten make-up, takže jsem z ní úplně nadšená. A tady vidíte úplně, jak se to krásně začíná zmatňovat. Mám dneska tak dobrou náladu, já se těším, já jsem dlouho netočila takové líčící video, hodně točím teďka o cestování a na TikTok o cestování, už o cestování, dlouho jsem měla takový beauty den, tak mám z toho úplně radost. Tak tenhle ten primer teda slibuje vydrží na 24 hodin a je to takové lehké krémové krytí a vlastně zminimalizuje ty pory a bych si každý takový vyplní, že je hodně jemně saténový a je takový fakt příjemný. No a tentokrát jsem si z Elmina vybrala na zkoušku tady k tenhle ten make-up. Je to taky Makeup Forever, takže to máme v jedné značce a je to reboot. Odstín mám R250
A myslím si, že je to spíš takový podzim zima u mě, já jsem teď ještě furt hodně opálená ze zahrádky. Ale určitě ho vyzkoušíme a musím říct, že už jsem ho teda testovala a úplně s tou bází a s tím pudrem, který mám, vydržel úplně nádherně, fakt mě to překvapilo a tenhle ten make-up je hydratační a zpevňující, takže strašně je příjemný na pleť. No a co se týče nanášení, mám tady tenhle ten štětec od Real Technic, je to vlastně placatý štětec na make-up. A z druhé strany má takhle na korektor, už vidíte, že jsem ho používala, protože jsem ho testovala. A zatím teda musím říct, že u toho štětce ještě úplně nevím, co si mám o něm myslet a nevím, jestli mi vyhovuje nebo ne. Dejte mi vědět, jestli s tím štětcem třeba máte zkušenost i vy, budu ráda za vaše názory. Ale mi přijde, že prostě možná na ty chytější make-upy, ale nebo už jsem se prostě tak naučila používat na vlhčenou houbičku, že už nemůžu používat nic jiného. No, ale mám prostě pocit, že mi dělá trošku čárky, ale zase pokud chcete opravdu jakože hodně velké krytí, což já jsem se teďka taky odnaučila, jakože používat tak moc krycí věci, tak je určitě na to lepší štětec než houbička. No a je super, že ten make-up má teda jako už pumpičku, takže to je výhoda u něho. A takhle si tady cvaknem. No já zkusím asi kousek udělat tím štětcem, abyste viděli, je takový příjemně tekutý ten make-up, to nevidět, jo? Ale přijde mi, že teda světlejší, než byl třeba... No přijde mi, že je na pleti prostě světlejší, než jak ho vidíte takhle, takže na to pozor. No a když kouknete, tak vlastně mi přijde, že ten štětec jakoby fakt dělá vrstvu, jak kdybyste malovali jakoby štětcem, ale nejde to úplně tak dobře zapracovat, takže já mám asi fakt radši, vlastně vidíte tu houbičku, že si to takhle hezky šťupete do pleti a ono to trošku víc přirozeněji splyne. Takže nevím, jo, tady ten štětec úplně si nejsem jistá s ním. Ale jsem teda říct, že mi tady tenhle ten make-up strašně hezky voní. Má takovou jemnou vůni a to mi strašně sedí, takže já jdu dupkat. Tak já vám make-up ukážu takhle na pleti, ať ho vidíte zblízka. Myslím si, že teda sedí moc hezky, dá se pěkně vrstvit a myslím si, že i zakryl všechno, co měl zakrýt. Takže já jenom maličké nedokonalosti si zamaskuju tímhle s tím korektorem od Revolutionu a je to C7 a mám to právě jako takový trošku tmavší korektor těm make-upům na úplně maličkosti. Takže zaťupkáme. No a podačí jsem si hodně oblíbila tady tenhle ten 16-hodinový, taky Revolution, je takový hrubší a je to C05 a je takový teda hodně světlonky a hutný a musím říct, že úplně skvěle mi to maskuje tady k tyhle ty modré místa vlastně pod očima, takže si ho takhle naťupkám a pak vám ukážu, na co je dobrý ten štětec. Ono totiž se to dobře, právě jak je tu ten malý kartáček, tak se to tady hezky dobře roztírá, tady až do toho koutku. Takhle to vždycky rozetřu a zbytek zaťupám houbičkou. Tak a ukážu vám pudr, do kterého jsem se strašně zamilovala, protože pudru jsem zkusila už fakt hodně, ale furt jsem ještě nenašla takového toho fakt krále. Tak už našla a je to tenhle ten pudr od Make Up For Ever. Je úplně fantastický. Strašně se mi líbí, jak je vlastně řešený, že takhle jakoby ťupnete a ten pudr z toho takhle se práší. A tam mi přijde super, že vlastně to nemusíte nikde vysypávat. Ale jak vidíte, tak ten make-up je takový přirozený, že si myslím, že bych ho tak klidně mohla nechat. Ale já jsem teda matňoch, já pudruju všecko, já to mám jakože ráda. Když je to fakt matné a v průběhu dne se tam jakože vytvoří taková ta příjemná lesklost. Takže a pak ho stačí úplně maličko, jenom takhle vlastně poťupat a ono to
krásně mi to drželo prostě celý den, nepotřebovala jsem pudrovat a hlavně tady, jak sedím a jak na mě ještě palí ty světla, tak je to úplně jakože fakt špičkový pudr. Já myslím, že to vidíte i vy, jak najednou ten obličej je úplně pěkně matný, takže je úplně pecka. No a jdeme na konturky. Dneska nám to jde celkem rychle, nebo mám to aspoň takový pocit. No a klasika prostě z Elnina, můj travel pack tady od Benefitu, naprosto ho miluju, už jste ho u mě ve videu viděli. Je podle toho teda značně Yeti, takže jde vidět, že je fakt používaný a přijde mi to strašně praktické mít všechno takhle v jednom balení. A jo, a tenhle štětec je teda taky od Real Technic. A já jsem si původně myslela, že ho budu používat na pudr, tak ten mi s tím na naše teda moc dobře nejde, ale na bronzer je úplně pecka, takže ten bronzer. Já teda musím říct, že jsem nadšená jak ze štětce, tak vlastně z té huly, protože to stačí fakt jenom takhle poťupkat a dělá to úplně nádherné konturky. A přijde mi to úplně super, takže to jsem si fakt hodně oblíbila. A ten štětec je úplně jemňoučký, měkoučký a úplně perfektní. No a další pecka štětec je tady tenhle ten. Je to taky Real Technic, je to RT424 a je super vlastně tady tohle cestovní balení. A vlastně takhle si postupně vyjíždíte, jestli potřebujete třeba rozmazat konturky, které jsou krémové, nebo vlastně takhle až po takhle velký, to mi přijde úplně... Jakože je to super, můžete si to stopnout, kdy chcete, podle toho, jak potřebujete. Já si to dávám takhle na něco plus minus. No a použijeme rozjasňovač, takhle vždycky přejedu a on úplně nádherně rozjasňuje. A je takový hodně jemný a když vlastně na takovéto denní použití, tady to je krásně vidět, pod tím světlem mi přijde úplně pecka. Přijde, že jsem si to dodala nějak hodně, nebo aspoň na to světlo to strašně zkreslujem. Takhle to vůbec nevypadá. No a potom jsem se teďka naučila používat tvářenku, takže tím vždycky trošku pošuchám a dám tomu trošku jakoby obličej trošku šťávy. Já myslím, že pleť mám pěkně připravenou, je fakt matná a moc se mi to líbí, jak to vypadá. Ono nakonec mi ani ten make-up nepřijde tak světlý, myslím, že se to tak pěkně sedlo k sobě. No a jelikož si dneska jdeme v takovém krásném pink moodu letním, tak vám ukážu úplně nádhernou věc. A to je tahle paletka od Lancome, podívejte se, jak vypadá, to je prostě podle mě něco nádherného. A vevnitř vlastně má takhle krásně barvičky. Myslím, že to je úplně úžasné a my dneska vyzkoušíme teda ty růžové. V paletce je takhle i úplně mini štěteček, takže vyzkoušíme, jestli s tím jde nanašit aspoň ta světla. Takže klasicky začneme tady k tímhle s tím odstínem, ale když tak použijem potom nějaký vlastní štětec, aha, tak s tím se teda pracovat spíš nedá, než dá. Tak já si použiju klasický tady k tenhle ten. Jo, tady tím už to jde dobře nabírat ta růžová. A dám si ji takhle na víčko. Ale ještě pozor. Já chtěla vyzkoušet ještě tady k tyhle ty vlastně podložky na stíny. Takhle se to odlepí a teda uvidíme, co to udělá. Takhle si to dáme pod oko. Ale to teda přes půlku ksichtu, což je úplně šílené. Já si tam většinou dávám náplast, takže je to jako fakt obří. Ale... doufám, že to teda potom nesloupne všechno, co jsme si tam jakože doteď dali. Tak. No takhle vidět je to přilepené tady. A jdeme teda vyzkoušet, co to bude dělat. Tak nakonec bych použila tady k tuhle tu tmavou růžovou, tady vlastně někde. Tak jdeme vyzkoušet, jakou to bude mít barvičku. A tím se nám teda i vytvoří vlastně jakoby ta linka
díky té pásce, takže když už jsme si tu pásku dali, tak vyzkoušíme, co to dělá. Tyjo, ale pigment to má teda obrovský, uvidíme, jak to bude blendit, takže já se jdu snažit. No já myslím, že ta barva vypadá jakože super, to se mi moc líbí. A chtěla bych vlastně už tam jenom takhle jakoby do víčka dát tady k tuhle tu růžovou. A ty třpítka té barvy se nejlíp jakoby dělají na prstech, takže už jenom doděláme třpítí ve víčko. Tyjo, to je hezká barva, to se mi moc líbí. A líbí se mi vlastně i jak je to tón v tónu, že je to celé takové jemňoučké a takové rose gold. Koukejte na ty barvy, podle mě úplně pecka. A myslím, že víte, na co to je super? Že když si malujete oči na konci a ne na začátku, jako třeba já, tak si vlastně nenadrolíte, což je úplně fajn, protože některé stíny hodně drolí. A tohle je příjemné, takže sundáme to dolů a doděláme si ještě zbytek. No a koukejte na to. Prostě za pár sekund máte úplně dokonalé stíny. Já bych sem přišla, na co bude dobrý ten štěteček. Tak jak víte, tak ještě doděláváme vždycky, nebo dodělávám korektorem, tím světlounkým, a ten maličký štěteček bude podle mě na to úplně super. Že to s ním bude takové precizní. Takže si to takhle hezky ještě tady domalujeme. Tak. Ano, se ten stín tak hezky vlastně ještě zacelí. A vždycky dávám i trošku utřu, aby tam toho nebylo moc, a dávám to i tady vlastně pod tu linku, aby se to pěkně dodělalo. No tak koukejte, co říkáte na ty oči. Já myslím, že to je úplně pecka. Jsem z toho fakt nadšená a moc se mi to líbí a ty stíny jsou tak skvěle krycí, že to bylo prostě za pár minut a jdeme na poslední krok. No a poslední mám tady tuhle rtěnku od MACu a musím říct, že to je moje první taková dražší rtěnka. Nikdy jsem takovou rtěnku neměla a jak všichni psali, no to je velký rozdíl, a já říkám, ty v rtěnce rozdíl, a musím říct, že to fakt je rozdíl. Je úplně nádherná, má skvělou výdrž. A na těch hrtech vůbec nejde cítit, že by něco vlastně bylo, což je úplně pecka, a koukněte na tu barvu. Do začátku jsem nevěděla, jestli se mi ta barva líbí nebo ne. Byla taková zvláštně tělová, ale líbí se mi. Koukněte na tu barvu, ona je tak krásně nenápadná. No nic, já si jdu dát teďka statik klasicky předstěnu, abych se vám ukázala, jak to vypadá, a jdu si rozpustit vlásky a ukážu se vám celá. Ještě jsem vám málem zapomněla dotočit ten samoopalovák a přemýšlím, jak vám to ukážu, ale vezmu si ještě mobil do ruky a ukážu vám, co mi to udělalo na nose za tu chvilku. Tak, tady je ta náplast, teda lepící páska, a koukejte na ten rozdíl. Podle mě pecka. Tak jsem vám ukazovala rozdíl na té noze. Možná jste si všimli takových hnědší teček, to vůbec nevadí, protože to se smije ve sprše, takže třeba se zajít do sprchy, opláchnout to a pak už to nebude barvit, takže úplně super. Tak já to dosmím. Tak já vám ještě ukážu takhle make-up zblízka, abyste ho dobře viděli. A dejte mi vědět, co na něho říkáte. Takhle ještě oči. No a podle mě to je pecka, mně se to moc líbí.
Tak jo, já doufám, že se vám tady tohle růžové video líbilo, že vás to třeba inspirovalo a doufám, že se zase uvidíme příště u nějakého dalšího videa. Tak se mějte krásně, no a ještě abych nezapomněla, všechny produkty vám dám do popisku videa, takže cokoliv vás zaujalo, tak na to můžete kouknout. Tak se mějte krásně a ahoj!